Ahoj, vítám vás u nového videa, jsem tady s Pájou a my dneska jedeme pro nějaké poklady k babičce a k dědovi, viď? Ano, přesně tak. No, takže máte se na co těšit, Pájo, půjdeš napumpovat Máňu. Jdu na to. Tak jdeme nakopnout Máňu, takže jsem na to zvědavej. Výborně. No a my jdeme zaháknout vozejk. Tak jedeme, zatím se má Máňa dobře, ani to nepociťuju, že by měla menší tak takhle, nicméně už jsme v polovině cesty, nebudeme vám říkat kde, ale za chvilku tam budeme, podívejte se na ten vozík, jak se jede za náma. Tohle je jedna z nejhorších křižovatek. Přitom ona je dost přehledná, ale jako z nejhorších, nejvíc nebezpečná je zde v České republice, patří mezi 10 nejhorších. Je to takhle mezi Boďousem a Bečvárama a Bučerama. Tady vám můžu říct, kde se to nachází. Bylo tady opravdu hodně nehod, ale je to z důvodu toho, že třeba takhle jede kamion a na křižovatce se nesmí, nebo v křižovatce nesmíte předjíždět, takže někdo začne předjíždět. Ten, kdo jede do křižovatky, jak jsou v sobě, že jo? Pájo, když tak nějaký nanuk vzala, bys mi tady na benzínce na místní. Tady jsou v plný ceně, děkuju. Tak jsme tady zastavili na místní benzínce pro nanuka, pro kornout. Máme to k babičce jenom 20 minut, ale my si vždycky musíme jak někde zastavovat a něco si koupit. No. Tohle je ta klasická výbava, cigára, brejle, víc nepotřebuješ. Na co čekáš? Na paní, ne, se dostačím. Já mám kornout, já jdu do auta. A pokračujeme dál, kornout máme, sníme si ho a jdem. Dokonce i rádio nám tady funguje. Teď se jedeme takhle lesem a už jsme ve 3/4 cesty. Tak už ale pomalu přijíždíme na místo činu. Tady jsem trávil dětství jako malej, v tomhletom zapadákově. Mají tady hospodu, která dřív fungovala, mají tady krámek, který dřív fungoval. Mají tady rybník, který dřív fungoval, mají tady všechno. Mají tady penzion za 2000 korun na noc, což je neuvěřitelný. Tak, jinak tady je zastávka místních, chaláni čekají. Tady máme po pravý straně dětské hřiště. Tady jinak je ta hospoda, vlevo je JZD, tam dělal můj děda, tady hospůdka. A po pravý straně hned tady máme krámeček. Tak, my si tam dáme trojec a jedem. Tak a jsme pomalu tady. Fasáda je stejná, nesloupla se přes noc, dobrý. Mají tady strašně krásný psa, já vám ho hned ukážu. On už ten pes čeká venku. Tady máte ten klaxon, poslechněte si to. A fanfára. Ta hraje hezky venku. Teď zrovna moc nejde, no. Tuhle kárku jsem scháněl dlouho, děda jí má, jenom si ji obrousím, stříknu, máme tady tohle kolo. Ale on je děda, mám i dofouk. Já dofoukám i držej, vytáhneme to. No. A tohle to ne, tohle to jsou spoušený pláště. Jo. Dědo, jak je starý tohle kolo?
dělala na měři do práce. Cože? Dělala na měři do práce. Můj děda. No. Nebo táta. Takže to je tak ze 40. roku. Asi. Ty bože. To bude taky barvý. Tohle je škoda, víš. A taky. Já bych si ho to vyleštil a tam bych si ho nechal v té místnosti. Sudej, co dojíš, se. Tady. Co teď? Dáme ještě? To. Co jste měli pobědli? Táčky. Aha, tady je svíčková, ty chcete. No. To? Jo. Tak to si dáme svíčkovou. Jak říkal děda, jedno kolo půjde do ložnice, tohle do obyváku, víš? No. A pak tě vyjde klíčkovou. Jo. Nebo já jeho. A kárka. To je to hlavní. Hlavně rodík, tak jsem krásně zajel. Ještě vám ukážeme pejska. Maxi, pojď sem, pojď. Pojď, pat. Druhou. A pojď, jedem. Jdem, pojď. Jdeme domů. Pomalu. Tak, máme tady tu kárku. Co myslíte, mám ji na modro nastříkat nebo natřít? Asi ji natřu. A tady, samozřejmě já to umeju, nevím, jestli tohle z toho na černo, nebo jakou tu stříbrnou, no uvidíme. A tady jsou ty starý kola. Tohle z toho je z nějakého, já nevím, 40. roku, jo. Tam jezdila ještě dědová maminka na tom. Jsou fakt dobrý kola. No a my pomalu budeme odjíždět, no. Maxi, tam jsi to vyle. Děro, co myslíš, chytne to? Já nevím. Tak poslouchej. Na podruhý. Hele, poslouchej ten klaxon. Tak, čau. Tak a my odjíždíme od babičky. Tady je ta kárka. Děda byl tak hodný, že nám dofouk kola, moment. Počkejte, řidítka, mám obráceně, ne? Mám, no. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. Přátelé, tohle jsou kola, že brzdíte takhle dozadu. Ty, a ono je normálně pojezdný, tak na tom budu jezdit od teď. Nebo máma do krámu, ona dělá krámskou. Ona teď máma zuba, ona měla 156, teď má 132 kilo, ale na tomhle ještě schodí něco. To moc nejezdí už. OK, přátelé, nám se vybylo 8. Pájo, dárky máme doma, viď? Ano, přesně tak. A my brzy půjdeme renovovat. Jestli chcete vidět, jak to renovujeme, nebo jak to bude vypadat, tak napište dolů do komentáře, viď? Tak jo, to je od nás všechno, mějte se a čau. Mějte se, čau.